Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho SnowRunneru. No já jsem se vydal na ty geologické výzkumy tady v našem Rusku, takže jsem našel tak nějak první. Ten je tady víceméně hned nahoře u té továrny, naštěstí teda. A jako cesta sem úplně v pohodě, bezproblémová, trošku blata, ale jinak dobrý. Takže já si myslím, můžeme jít na to. Tak, super, oskenováno jest. První máme hotov. Takže já si myslím, že se klidně můžeme vydat dál. No, tady už to asi teda vezmu kolem té továrničky. Čísla se mě víceméně snížily, takže typuju, že to všechno bude tady někde prostředek mapy nebo dolů. Takže bychom mohli zkusit. Ale no tak, 30 za motor. Takže bychom se mohli zkusit tady někde dopátrat toho dalšího, co nejvíc tady nalevo to půjde. No a zpátky si myslím, že už by to mohlo být tak nějak, aspoň podle těch číselek klesali, stoupali někde prostředek mapy. Typu, nevím. Ale uvidíme, uvidíme. Takže snad se někam dostaneme. Zatím tady padají čísla, tak je to dobré. Podivu padají oboje dvoje. Tak, já se podívám, kde vlastně jsou. No, zkusíme teda jet někam a asi sem. A uvidíme, jestli něco tam uvidíme. Tak, ale jo, padat to padá. Takže musím říct, že spokojený. Snad to nebude na dlouho. No, připl jsem čas, hodil jsem sem ráno, ale už se mě nechtělo čekat, až se rozední, takže si myslím, že to klidně můžeme vzít takovýmto stylem trošku za šera. Hlavní je, že furt padají ty čísla, je to dobré. A teď to padá docela hodně. To bude asi, no typu někde tady. V okolí té pily, takže to zkusíme vzít tady. 500 metrů a 600 metrů. No uvidíme, jestli se na tom druhém čísle, když pojedeme důle, nedostaneme zase doby do jakých hodnot. Tak, tady bych to mohl zkusit bez překocení ho. Dobrý, dobrý, hlavně to se nenamlátí motor. A vypadá to, že je to v pohodě. 660, 50, 40, dobré. Klesá, klesá. Chci víc si přát. Tak, teď vede cesta tamá. Přemýšlám, jestli najet třeba i tady, ale asi to zase nebudeme hratit moc. Radši se budu držet. Jej, jej. Pokud to až půjde, tak na cestě. Hlavně na kolách. No, tady máme nějakou džuznu. Tak opatrně, opatrně. 36, 38. To znám, to trošku roste. Vypadá teda docela rapidně. No, to bude tady někde na pravíčku. Nevadí, já to tady zkusím sjet. Co nejvíc to půjde tady dolů. Aj, tady máme zase ty bažiny hnusná. 360, 50. No, tak to teda vezmeme někam sem. A uvidíme, který najdeme jako první teda. Tady zatím dobrý, ale už nám zase ten druhý roste. No, ale tak to se dá asi očekávat. Jo, tady máme tu pilu. Výborně, 42, tady nám svítí nějaké úkolisko, já ho zkusím vzít, nevím, jestli jsem si ho už bral. Nebral.
pila, chystáme opravu a vybavení a dostanu přístup k lokaci. Fajn, vezmeme, na to se pak podívám. Úkol pila, jo. Půjdeme na to, co to bude zač. Tak, jak to vypadá? 170, padá to, ale... Tady se tak koukám, že... Kde to jsem? No, jestli ten bod bude někde tady, tak teda hotovo. 187, no snad ne. Au. Tohle bylo bolestivé. 200. To není dobré. To není vůbec dobré. Mě to nakonec fakt bude táhat. No to snad ne. Prosím tě, hlavně opatrně. Uf, tak na tom nejsme zrovna dvakrát dobře. 177, 5, 6. No, uvidíme, uvidíme. 163. 169. No to chce, abych jel někam tam, ale kam? Sem. Já to budu muset objet a to bude někde. No. Uvidíme, uvidíme. 160, 158. No. No to tak vypadá, že asi jo. Jo. Ach jo. A kontrolní otázka, jak je to tady hluboké? No, já to vidím tak, že to teda zkusím vzít po tom pobřeží, ale no, asi z toho moc nadšený teda nejsou. Hlavně mě zajímá asi ta voda. Já to tady zkusím malinko najet. Tady nejsou stromy. Jak tam někde zapadnou, tak jsou pořešený. Takže opatrně. Jo. Výborně. Takže to asi nehrozí. Takže toho radši objedem, protože toto já riskovat fakt nebudu. To by asi nestálo za to. Takže já se tady nějak odcouvám do pily. No, to zkusím vzít tady mo za baráčkem, ale... Vidíme. Tak hlavně opatrně. Přece jenom tady nechceme žádné nehody. Tak jo. Tohle bylo vo fauzu už. To je nějaký nádherný šuter určitě. Mě malinko zajímalo, proč jsou takový vůle nejel sem vrchem. No, nevadí. Už tady jsme, takže je to dobrá. Akorát bych si možná trošku měl sjet, abych nebyl tak hnusně nakloněný. Vidíme, já si to tady projedu. Teoreticky jo, prakticky uvidíme.
No, já se potřebuju trošku protočit. Ale ne takovýmto stylem. Výborně. Když se daří, tak se daří. Tak jo, jdeme na to, no. Vracet se do garáže, ale zase asi jsem možná aj mohl. No ale ne. Když už teda, tak si pomůžeme takhle. Takže hold Tatra do provozu. Když já teď nad tím tak přemýšlím. Ale ne, na to kašlo. Čistě mě napadlo teoreticky, že bych si na tu Tatru taky mohl hodit tady ten seismický modul, nebo jak se to jmenuje. Ale ne, když už to jezdím Taigu, budu to jezdit Taigu. Takže proč ne, asi to vezmeme tímto stylem a hotovo. A jo, jsem to neměl zamklý, takže jdeme. Tak, ukaž mě mapku a kudy tudy. Tady má to teoreticky, ale prakticky já tam nemám ten most. Ne, nemusíme jet tady má. Ať chci nebo nechci. Takže jo, jdeme na to, no. A já to tam nějak projedu, co nejrychleji to půjde a jdeme si vylovit našu Taigu. Takže jo, jdeme na to. We'll be right back.
vyzkoušíme. Paráda. A je to. Ale no tak brzdí. Když máš 100 000 kol, co blbneš? Tak, dobrý. Prosím tě, stůj. Tak, vrátíme si tohle. O, to není dobrá. To není vůbec dobrý. No pojď. To zvládneš. Oj, toto není vůbec, ale vůbec dobrá. Zkusím udělat takhle. To zkusím udělat takhle a snad to bude v pohodě. No pojď, pojď, pojď. Tak, super. Dobrý, toto jsme zvládli. A upravit, kašlu na to, ale naftu potřebuju. Takže jo, mít auto. A dáme dotankovat a zahrádka do Taiga. No, zkusíme to aj opravit. To troná Taigu hlavně. Takže ze zahrádky zdroj opravit vše. Vypíně motor. Tak, vyměníme auto. No a já to tady zkusím teda nějak udělat. Tady zkusím nějak udělat tak, abych se tady aj dokonce zvládl vytočit. Ale jo, dobrý, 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 dobrý. Tak jo. A vidím to tak, že cesta bude dlouhá. Musíme si teda pomoct tady tímhle rychlejším, ale dobře, to už vidím teď, že to cesta nebude. No, tak to je super. A jak já to teď udělám? Za stromy se chytnout nemůžu z nějakého záhadného důvodu. Tak tohle opravdu prostě nemá smysl. Tohle prostě nemá vůbec smysl. Takže ho to prostě zkusíme někam jinam. To zkusíme někam jinam a hotovo.
Tak, takhle. No, zkusím to tady teda nějak vyšplhat nahoru zase. Snad se to podaří. Tady moto. Tady moto by to šlo. No a dobrá teda, no, tak já nevím. Já to teda zkusím vzít asi. Asi se přebrodit. Zda se to vůbec podaří. Tady máme velkou džuznu. Je nejlepší. Tady má to. Počkej, tohle mě prosím tě nezajíždí. Dopadlo dobře. Tady to teda zkusíme vzít, tady má někama. No a já nevím. Fakt nevím, jak se tam teď dostat jako. Podal toho břehu to nejde. S tímto autem minimálně prostě ne. Tady už mě napadá prostě asi jediná věc a to vzít si nějakého obouživelníka. Ono to tam možná půjde dojet, ale čistě teoreticky tady má to třeba, že by to šlo. Asi by to byla cesta, no, spíš tady má to zkusit. Vidíme, co se to podaří. Výborně, ono to půjde. Ak se dostanou na těch 20 nebo kolik, tak to naskočí, takže to je v pohodě už. Pojď, pojď.
stejně to vidím tak, že do té garáže jít budu muset, protože já se tady nepohnu s naftou s takovou. To bych prostě asi nezvládl odjet zpátky. Pojď. Metrů, jsme tady. Och jo, toto byly útrapy. Pojďme na to. Super, další bodík hotový. Jsme tady hezky na ostrůvku. A když už jsou tady, tak bych se aspoň zkusil ještě porozhlédnout. Zda tady nebude třeba nějaké vylepšení. Ale asi to nevypadá. Takže nic, tak je skryté nebo tak. Doufám, že už se sem nebudu muset nikdy podívat. No, 400 metrů, já to zkusím s tím vjet, ale prostě tomu nevěřím. To jako si myslím, že prostě bez šance. Pojď. Pojď. No, 100 litrů. Jako jenom jsem spálil 150 litrů, takže prostě s těma 100 litrama já si myslím, že ani s tadyma to nevědu. Musíme si co nejrychlejš pomoct ven. Tak, to odepí. Posuneme se kousek sem. Takový dojem, že jsem zase malinko pořešený. Ono to teoreticky možná šlo tady. No, doví. A já zkusím teda ještě udělat jednu věc. A to... A potřebuji mapu do Tatry skočit. 400 metrů. Kašlu na to. Já se s tím vrátím. Já se s tím vrátím a ten další bod si najdeme prostě znova a hotovo. Tohle si to zajedeme, aspoň se projedeme, když už nic. Hergot se sloupem. Aspoň se projedeme, když už nic a najdeme ještě ten poslední, protože aspoň tohle chci mít teda tak nějak hotové. No pojď, pojď, pojď. To nejhorší už máš, doufám, za sebou, kamaráde. Já si myslím, že už horší bod tady snad být ani nemůže. To musela být ta největší perlička. Tak, 750, 30. Tím pádem to bude asi teoreticky na této straně zase. Takže uvidíme, jak se podaří. Frčíme teda.
Takže jo, no to teda bude někde asi tam, na tom úseku. Takže uvidíme, jestli se tady teďkom vůbec někde dá projet. Jak si tím ani nejsem jistý. No, jasná, já tady totiž nemám zpravenou zas tu cestu. Ach jo. Já tady nemám zpravenou tu cestu. A zkusíme vzít tady má. To jsem tam trošku zahučel víc, než jsem chtěl. Ale naštěstí tu máme sání docela hodně vysoko. Tak, pojď, zaber. 202, 201, dobré, klesá to, když už nic. Tak, kašli na motor. To chtělo ty betonové bloky, no. On to tady musíme spravit, protože je to docela nepříjemné to nemět hotové. Tak, už nám to tady začíná hvízdat, když už nic. Tak, 85. 70, 60, dobrý, dobrý, padá to do vůle. Co to bude tady někde u toho majáku? Aspoň si to myslím. 60, 58. Jo, je to tady u majáku, takže luxus. Hotovo, můžeme skenovat maják. Nemůžem. Nedělej drahoty. Už bys měl dávno zapnout. Musím ještě teda na tu druhou stranu. Jsou to oni. 12. No, konečně. Tak jo, toto už teda byla docela lahoda. No ale tam ten výlet přes vodu. To stálo za to. Tak, pojďme skenovat. Výborně, 4,5. No to měla být tak desina. Takže úkol máme hotový, když už nic. Z toho jsem opravdu nadšený. A dovez továrna bla bla. Co tady máme? Kovové trámy. Kovové trámy a nadměrný náklad. To je práce pro Tatru. Nikoli už pro Taigu. Takže budeme pokračovat zase v příští. Tak jo, já si myslím, že pro tentokrát by to stačilo, takže vám moc děkuju za sledování. Mějte se krásně a já se budu těšit zase na další epizodku. Tak jo, nazdar.